Lukáš Kladníček, lektor filmové tvorby. Pracuje pro MOL TV společně s partou ze Stream.cz. Byl u počátku projektu Seznam zprávy a self-promotionu na Stream.cz. Na streamu dělal také pořady. V minulosti natáčel a stříhal marketingová videa pro firmy Fox Hunter a Remy Syntro, které měly v portfoliu firmy Jim Beam, Red Stack, Tula Mordew, Metaxa, LG a další. Pracoval také pro společnost Syncu Visuals, kde stříhal pro firmy jako Adidas, Avon nebo Tenniscology. Střihu se věnuje i ve volném čase a videa, na kterých pracoval, na YouTube přesahují hranice milionu zhlédnutí. To je přesně Lukáš to. Kdybyste chtěli nějaký rady, Lukáš vám poradí se všem. No a druhý den následovalo překvapení za překvapením. Všichni chtěli to, co já. Nikdo nechá to, co já. Všichni chtěli to. No jo, ty vole. A to, dobré to je. Oši, to je punkt, co?